Takže čau vás lidi, já vás zdravím u takovýho, dá se říct, šejkovýho vlogu, protože tady budu mluvit hlavně o tom, co se vlastně teď bude dít na šejkovi a co plánuju dál. A vlastně teď bude epic weekend a já budu protáčet z V6 asi tak 400 hub a asi tak tu stovku, možná jich 120, nechci to moc přehánět, kde jsme dali do podzemí, kde bychom mohli sejmout toho parchanta, jak se jmenuje, potom po Helgorovi, co je, ten var. A vlastně dál to bychom mohli dát, ale fakt tam je ten problém, že já nemám drahokamy, mám tam akorát tři malý na obratku, nic víc, takže to bude takový menší problém. Ale vlastně brnko protože nepotřebujeme a pásek myslím, že tam tak zas moc starý není. Tam jsme ztratili nějakých plus minus 40, možná 50 statů, to by se ještě dalo nějak přežít, ale nějaký epiky tam fakt mám kurva starý, třeba rukavice. A vlastně sami víte, že od začátku vlastně co ve Štěsku hraju, tak mi nepadla ani jedna epic helma. Takže to je celkem takový problém. A teď tam asi uslyšíte vítr, ale prostě si nějak neudělám, protože jsem venku. A dál. Vlastně teď jsem akorát vydal video vyhodnocení soutěže, kde vlastně vyhrál tuším, že Ondra a druhý byl Jakub. A jinak by to vyhrál úplně jiný, ale prostě ty neměli odběr na kanále, takže měli smůlu. Díky Miky. A dál vlastně teď jdu s otázkou na vás, kdo bude chtít vlastně protáčet epic event a chtěl by postavu do videa, nebo třeba ji nemá komu dát do videa, tak pokud chcete, tak můžete klidně napsat. Vlastně face, fanpage i sky budete mít v popisku jako obvykle a můžete mi napsat a nějak se dohodneme co a jak, ale prostě minimum by byl asi těch 300 hub a já bych se nějak pokusil to prostě vsunout do těch 15 minut, což můžu max. Teď se mi povedlo vlastně vydat video 16 minut, což bylo celkem jakoby halus, co jsem nechápal, jestli to vůbec povedlo. Ten úplně začíná pěkně srát. No a vlastně pokud byste teda měli nějakou tu postavu s 300 hubama, tak mi napište, jak se dohodneme a bych rád chtěl protočit už někomu epic event, protože vlastně jsem protáčel, tak myslím, že jednomu je po dvou lidem, když jsem měl nějakých 300 odběratelů asi, to už tam asi skoro 600, už by nějakých 27 odběratelů asi tuším, nebo nějak tak. Takže vlastně by to bylo takhle skrz ten epic event. Příští epic event za měsíc, co bude, bych chtěl protáčet z asi už z té S25. Chtěl jsem to protáčet na levelu 330, ale rozmyslel jsem si to a protočím to až na levelu 340, který bych mohl stihnout teda do toho příštího epic eventu. I když zase tam je ten problém, že já prostě jedu akorát 120 touhy a víc nejedu, takže uvidím, jak to stihnu. A dál na té V6 ještě teda do té fans cechu. Kdo máte zájem, máte level vyšší jak 25, tak můžete napsat, nějak se dohodneme. Říkám to v každém videu, ale už nás tam je dost. A pokud by náhodou nějaký houbař, tak určitě může taky, protože by se nám tam dost hodil, protože vlastně já jsem tam dal 130 houbiček a za to jsem vlastně vyklikal instruktora a pokladnici, takže tak. A pokud by někdo chtěl na výpomoc, tak určitě můžete mi taky napsat, protože tady vlastně pojedeme 16. nebo 17. cechoní podzemí, teď přesně nevím. A to bych řekl, že ještě jsme eventuálně mohli dát, ale víc asi toho už nedáme. Takže určitě mi jaký můžete napsat a teda asi bude všechno, takže víte, co máte dělat, kdo chce teda proklikat epic event u mě na kanále, není problém. A jo, teď jsem si ještě vzpomněl, kolik mám času. Jo,
ještě o 10 minut pohoda. Takže ještě jsem říkal vlastně, jak byla ta soutěž o tu postavu. Kdo máte za, nebo vlastně, já jsem chtěl ten nový koncept videí. Ale já jsem to vlastně shrnul i rovnou s tou soutěží, takže jste se hlavně zaměřili na tu soutěž a nikdo mi tam nic nenapsal pod to. Takže já jsem říkal, že bych chtěl založit jako nový koncept videí. První série by obsahovala asi jak 8 videí a viděli bychom, jak by se to chytlo. A pokud by se to chytlo, tak bych to viděl takhle. Jednou za týden, max za 14 dní, bych prostě natočil krátký video, já nevím, třeba dvouminutový, kde vy byste napsali koment plus váš Skype, nejspíš, nebo byste, no asi váš Skype, protože mě tam budou psát i jiný lidi, já to pak nepoznám, že jo. A já bych někoho vylosoval a ten, co by vylosoval, tady jsme se, nebo vlastně to, co bych vylosoval, tady jsme se dohodli a vlastně bych natočil s ním video, buď z mý postavy z S25 nebo z V6 nebo z jeho postavy, kde by jsme vyklikali 50 hůb a přitom jsme vlastně spouvali na Skypeu, takže vlastně i on by byl ve videu. A vlastně rozvrh by to on, vlastně co bych chtěl, jestli bych chtěl dát třeba všechny hůby do podzemka, nebo bych chtěl třeba dát 30 hůb do podzemka, zbytek do věže nebo takhle, to bych prostě nechal úplně na něm, co on by si řekl, to já bych udělal. Plus vlastně do toho může mít ještě na mě otázky, jaký chce, takže já mu tam odpovím vlastně asi říct na všechno. A takhle bych vlastně já viděl ten nový koncept videí. A říkám prostě, prvně jsme zkusili 8 dílů, jako jak by se to chytlo, kdyby se to chytlo, tak bychom to točili dál třeba. A ještě, když bych vylosoval třeba jednoho a ten stejnej by mi, toho stejného by mi to vylosovalo třeba za další 2-3 díly, tak bych asi to s ním už netočil a vlastně bych vylosoval zase někoho jiného, aby se to vlastně nějak obměňovalo a nebyl tam furt prostě jeden na ten samý člověk, protože jste viděli třeba, když jsem losoval první soutěž a druhou soutěž, tak dvakrát to vyhrál jeden na ten samý člověk. Ten to vlastně pak už odmítnu, myslím. Takže vlastně takhle bych to udělal, že prostě, když by mi to vylosoval za 2-3 díly jednoho toho samého, tak bych prostě vylosoval jako jinýho. Tak, a to je vůbec tohoto vlogu vlastně všechno. Pokud se vám tenhle ten vlog líbil, tak určitě zanechte like, koment, odběr, pokud chcete, můžete sdílet. A to je teda všechno. Já se s vámi zatím loučím a zatím čus.